Čau, to je tady ke Michal a Zekir. Čaute. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks a tohle už je třetí díl, co dneska nahráváme, takže... Zekir. Takže... Zase postupujeme, vůbec jsme nehráli za kameru, jakmile jsme skončili to video, tak já jsem se jenom podíval, kolik mám natočit, dneska už jsme z Vodka natočili hodinu a tři čtvrtě, což je celkem drsný, takže... To znamená, že máme furt dneska neděli 22. listopadu, teďka je 4:45 odpoledne, já si pouštím stopky a Zekir, ty se mi dej týr, protože tady s tím ti nehraju. Protože ne. Protože já nebudu hrát proti desítkám. Kolikrát ti to mám ještě říkat? To je devítka. No, a budeme hrát proti desítkám. Zekir. Ale si prostě zase beru tajto, co jsi vzal stýč. A, výborně. Díky. Ty rychle získal aspoň devítku. A zápil, než se to spustí, aby ještě chvilku asi trvat. Vždycky tanky, jich je nejvíc. A co máme? Dvě ojička, jedno KV jedna. Takže oni mají... čtyři těžké tanky, my jich máme pět Zekir. To musíme dát tady tu bitvu. Co myslíš, vyhrajeme? No. Se ptáš na to rozložení sil. Já vím, kde jdem. Já jdem zase na to. Jdem piť. A kam? Vidíš. Tak já pojedu za tebou. Dobré. Alebo máme za těmi ojičkama. Přemýšlí. Že pojede za těmi ojičkami. Co? Pojede za nimi. Jedeme za nima? No nie. Na čo? Aha, to tady teďka do tebe jede. Ahoj, kámo. Taky ještě chvíli, ty vole, máme tu taky tenhle ten tank. A jo, aha, Matěř zadu, kdo metí. Tak já jdu za chvíli. Bradavice. Hej, někdo mi tam volší od toho ještě. Aha, někdo tohle, haha. O, už se spawnuje. Chvíli v 700. To je dobré město. Tak já třeba pojedu vedle tebe, počkej. Já pojedu tady do té dílny vedle toho. No vidím, a našeho jednou zničili. To je štutka. A to je 46, divá. To je 46, uvidím ji? Neuvidím ji, škoda. Ale B1 je někde tamhle poblíž. Zásah! Taky já ho trefil. Já nemám hečko takhle. Ale já jsem ho taky trefil pěkně. Jako ty ho vidíš? Já ho nevidím. Já ho nevidím. Já je krát, ale já ho nevidím. Že skoro mi tady už asi ti píčo, to bylo co? Artiny. Prdele, jak pro nás můžou střílet, když tady je zeď? Můžeš mi říct, jak pro nás můžou střílet, když tady je zeď? Jak jsme obi dva já prostě. Jo. Jsi tu s ojičkom. Je vošli. Tyjo, my jsme ztratili dva těžký tanky, to ne? Ty ojička, co robí, a? No. Nabijám hečku. Já taky. Bacha, tady jsem se vytvořil mi. Už není. Ne, ne, čo. To asi bylo co, Zeky? Za 3 HP. Bylo to... Buď Štup, alebo Alek to. Nevím. Pojďme se tu skryt. Aby nás nenašli. Kam chceš? Pojď tu, za mnou. OK. Blahu.
Osmajujka. Pojď rychle, rychle, bo tě spadnu. Jedu, jedu, jedu. Undi. Tu mě ještě. Kolek to ono asi vie. Má nabitý hečko. Jaké? My to prostě obidva jasné. Aha. Tak už ma viděli. A já mám jet? Ne. Lej. Dopredu. Mám jet? Tak já jdu. Dom. Já zabiju. Oh-oh. Zabij ho. Mám? Je, no. No, zcuvaj. Zabij ho. Já bych rád. Zničuji. Tak jdem další? No, já to pustil jen na chvíli odjít. OK. Tak já ti ještě zkusím crate. Oh-oh. Jsem tu. Dobře, ještě se to, já se to ještě nespustil stejně. Já aspoň šparky to jsou tam, tak já bych som iš. Kam pět? Dobrá, do... Jdeme doleva. Tu někde. Tak, určitě sektor. Pojďme skoro doprava. Pojďme doprava. Tam nás zase zabiju, ale... To je jedno. Pojďme doprava. Koľko dlho nabíjaš? 4 vteřiny. A ja presne tiež. 4.15 teda, abych bol presný. Ja mám 4.00. No, tak. Jede za mnou, jedeš. 22, víc z toho asi nevytáhnu. Je jen 20. 23. 21, 20. 20, 21. Děkuji. A to za mě mám ten motor. Pa. Pa? Nic. Mám si nabít Hčka nebo mám nechat zatím APčka? Nechaj APčka, ty nepotřebuješ Hčka, možná tu B1 jedině. A má tildu, no. Okay. A na toho Hecera, lebo ten je taky troll. No právě. Kovernátor mě předjíždí. Dobrý, když tak vychcípou tady ty. A my pevne vedieť aspoň... To sa rolo... Pozri sa vedľa seba napravo, to sa rolo 42. No. Tak nás sleduje. Ale tá väža proste. Jo, vidím to. A toho tu som si podal vtedy, čo si nehral s tým hecerom. Jo? Toho som si tam dával. Bacha, už je tam no. M5-ka. To nemá tu už. Zekej, musel vlastne vidieť obrazu? Ne, to nechceš ty. Ja... Já ho vidím částečně. Nic. To si děláš kozy. Jak je mohl takhle obrat? Jo, má strel. Hej, jak je může takhle ubírat? Potom je B1 vzadu. Jo, už ji vidím. Já jsem si říkal M5 takhle. Říkal, že přezbrojit na Hčka. Zeky, vrátíme se na základnu, tam je docela. Vracať. Okej. Počkej, já jdu. Pojď. Nic. Čekej, já se snažím, a já spíš umřu.
7. Mám napravo tank. Jaký to dáš? Dobře. Nevím, proč utěkám, mohu se skrytou. Nechci to mnou utěkat. Nevím. A tam je to 27. Necháš něho, prosím tě, necháš něho. Nech mi ho zakryt, prosím. Ty piko. Tak ho, teraz... Tak nechať, to musím zabít, rychle. Dobře, že tu už máš kill, já ještě. Kapuju. Je jedno, teraz... Bo já si nedáme. Nabijem hečko. Já taky. TK, ale to nestíhá. Bacha, BT sedmička. Tu mě nech, tu mě nech. A. Cože? To si dáš kozy. To je pomalé. Ještě mají, zabiju. Pak? Ježiši. Já nevím, co ten tým robí, že tam dá... Pojďme jíst tam. Nevím. Tady jdem další. Deviatku. Ne? Fakt? Vy mám bez 10. Ech, fú, ja som sa... Keby... Keby? Ne, to tam vidíš, tak... Už nie. Takže rozložení sú je stejné. A teraz som rád, že tankom tu na tejto mape to vy... Chceš prerušovaný, nerozumí to ani slovo. Ja, že s týmto tankom na tejto mape viem ísť. Máme to tebou? Ukážem ti, choď, choď. Na ten rok zase, alebo keď skúsiš, no tak až tu tejto. Tam. OK. Nikto ti potvrdil. Pera... Skôr ale ostaň tu, za týmto rohom. Dobre. Tak ja jedu. Prihodníku. Tu je? Nie, tak keď tam vyráží taky, ja myslím, že jdeš teda inám. Vicky, ale nej tak rýchle, až tam ostatní dojedu, tak zase umřeš. No je, čím rýchlejšie tam budem, tím lepší. No, že čím rýchlejšie tam budeš, tím budou mít oni víc času ti zabít. Lebo oni sa boja, lebo to zadie odáva za 107. PT7 jede po cestě. A ustupuje. A další PT7. A já s něho jedu okolo. Ne, lebo oni by se tě dali. A jedna ustupuje, takže bych neřekl. Pojď tam, kde je ta PZ3. OK, tam to jde. Ale tu za ten roh skoro. No však jedu, bacha, je tam, M3. Jeď. Já to najednou zastavilo. Já tu nakupně. Hej tam. Puk. Jedem k té M3. Jaký, já potřebuji pomoc. Jaký nevadilo by ti, kdybys měl pomoct? Neprošla skrz. Munice zasažena. Ještě, že to nebouchlo. Ty piko. Já mám jako pomoct. Ne, ne, třeba mě. Třeba mě kryt? Jako, keď to mě vidím, jej. Jdu do zadku. Pau, pau, pau. Tak střílej, ne?
Dobrý no. Jseš mrtvej. No tak prostě já nechápem jako ten... Já jsem prostě nechal zabít, já jsem to, že se bude tam kryt a ne... ...běhne. A nechápem jako jsem mohl zdať zo zadu stopade. Je tam nemá panci. Nevím. A ty jsi nestřelil přímo dozadu, jsi střelil těsně nad pás. Dovaj, tak to je jedno. Tady. Ej, 14 tisíc, to je hrozně moc. Ještě 13 tisíc. Já už mám 10. Zaněž. Četa. Typ 95, ajka, nemůžu ještě. Ale to je něco smazit. Jiné. Pěkný, no. Camping. Můžeš prostě jaště, že můžeš kempiť. A kde? Nevím. Za mnou. OK. Jsi tam, ale tady... Aspoň tady to má rychlý motor. Kvak, kvak. Vybec. Ten tank vyzerá tak. Z jaký jedem? Já tě budu strkat, jo? No, tomu nepomůžeš. A já a tu někde ostaneme. OK. Ty to posadzujeme ty stromy. Tak já si posadím tenhle strom, takhle se schovám. Tako dobrý? No asi ne. No, tak no, může být. Káve, jedničky, takže ne. Tam je jedna. Jak jsem ji nemohl trefit? Prostě až kozy, že se mi takhle netrefil. No, tady už je mrtvej. Ale je to 2-0, výborně. Teď má asi dole pásy, výborně mrtvej. Oh, the kid. Pomoc. Jednotka. Oh. No právě. Máš, máš hečka? Ne. A oni jsou za kopcem. Tak. Už nic nepovedí. Je pod za mnou, zkusím. Kam? Jdou? Hej, tam je pancer 38 T, to bych jsem klidně dal. No, ale on je tam s tou jednotkou. Tam nech jdu a já tam, tak... Třeba. Tak jeď. Jem. Kávečka, to bylo stát. To, a vlastně. Hele, ojíčko tam je zničený, výborně. A oni už mají dva tanky zničený těžký, to je dobrý. Ale je to 5-5. To je špatný. Ale dobře, zničili už tu KV jedničku, to tam byla zničili. A zkusit teď kapovat. Za nami hecer. Co? Ale... Tu je hecer. Kde? Kde? Tam, za nami. To je 14 kou, naši základne. Kam? Tak jeď ho. Tu je hecer. Artiny budu... tu, podle mňa. Jo, ale by sme tam měli spotnout. Tu. Ale to by nezákladne. Nájdeme nejaký AFK tanker na...
Já střelám něco. Za fuck. A u naší základny jsou. Tak. Ta jednotka naša je AFK. Hej, zkusíš tu, či kartina nebude chod tam. Čekej. Ale tam asi nebude podle mě. Jakou? Tam no. Hej, tak jsme asi prohráli. No, lebo naša KV jednotka jedna byla AFK. A ty tady žádný nejsou. To je za tu. Tam možná bude. Aha, Crusader. Počkej, nemám ho? Mám ho. A z těho zajet, sakra. A za kej, mrtvý. Kartina ma dala. Bola někde tu. Já tam zkusím jet. Ve straně toho kopce. Kopec, jo, tak já umíš. No. Čak jsem tu? A zamír si. A ne, zastavíš, že vystřelíš. Je War Thunder. Jsem tu a nic tu není. Tam doleva chodí viac. Doleva. Kde tady je? Tu. Já už já. A hýb se. Dobre. Nemůžu. To je jedno. Jsem mrtvý, ale mám aspoň jeden kill, to je dobrý. Pekarničku. Co? Kup si na tanky opravarskou sadu a také. Opravarská sada, lekarnička, toto. Mohu opravit ten pás. A. Takové jedno. Vyřadil jsem jí pás, výborně. 500 na... Taková jednotka jako... Jseš přerušovaný, já tě prostě nerozumím. Tady tajpa. Tak je za to nemůžem. Teraz, jako to je? No je ty sra, jseš v pohodě. Tak já nevím, proč to tak je. Nevím. 22 minut nahráno. Zase takých 4. Potom dáme... Potom... Bude vodko, bude něco jiné, diváci. Ne, potom jsme říkali, že budete Minecraft. No veď, jsem hovoril, že už nebude vodko. No třeba potom, když budu mít, tak ještě jedno video budeme moc dát. Tak. Český tým Matěř. To je 95 včetně. Pěkný, jo. Ulička zase. OK. To je, ale ne, ještě, jdeme do uličky. Ale ještě dobré. Ne. Oni mají dvě trojky, a my nemáme ani jednu trojku, máme všechno čtyřky. Jo, vidím to. Tu má teraz ojičko mezi týmito. Tak to by... by bylo. To by som prešiel, no mé, cez stred tej mapy. Pohodě, v pohodě. A, až na ich cap, a tam by všetci išli, aby som si ich tam killil. Ja ti potom pošlám jedno video, kde si typek dal 15 kilov. Všechny. Prostě a co jsem víš, že... A kempil tu. Úplně vzadu. Tam je taky ten. A tam prostě kempil. Jo. A má Panzer 2 je. Ale to je premium tank. A zpředu má 80 mm. A je to trojka. Mm? A to nikdo nevěděl přestřelit. Mu ubrali za celý čas, co do něho střelali, asi 50 HP. Ty jo. A to iba... Střelal si celý. Já jsem ho tě stretol. Asi pre, v piatok som stretol ten tank. Ja? PT 7, takže som mu dával damage. Po hečka. Ja si přebiju na hečka, počkej. 3 a je to. Tak chlapci, jsem tu. Chce někdo pomoct? Je, ty si poškodil Marder, jo? Ej, já hey, mám, jo, tu... já mám pink a tady se teďka někdo pletl se. Jasné, prostě Grandma začne posúvať, no tak dobré, já ti teda zablokujem, chlap. Budeš tu zablokovaný. No a čo urobíš? Čo urobíš? Aby to mě nestřelil. Ty vás se prostě mě netrefím. A to zase bylo co? Píče, mě to nějak bloklo zase.
Я сам отрафил. И вот с этого гранта можем стрелять. А я просто его не трафим. Ты вола, просто они не могут трафить. А я сам хотел тех 70% этой скучности этой посадки, а не, заки не, же при 50 стачи. No, а? Просто на то не сам звыклый играть. Бахат, там е... Осом, там сон нахоре, так бахат, надо стрелять за згора. Там не могу, там е мурик робен. Ty vole, prostě tam veka vyjde, když jsem se chystal střílet, ještě se nevystřelím, jsem zase měl ještě nějakou kompenzaci za to, že on je kokot a vyjde mě do rány. Prostě jdu na to a prostě jedu. Jedu. Dobře se Kirk, jo? Bacha, tam je Hetzer. Tack. Hečka na něj, na hlubaté jednýho. Oh. Já bojím. On je zlý chlapec. Typiko, on do mě prostě vrazí, ne? Aspoň jsem mu ubral mu, svině. On má blokuje. On má... No to jdu je pomoc. Já ho teraz strelím za to. Já jsem mu taky a ubral, protože mě prostě mě narazil. Tak. A taky mám odry. No, lebo je debil. Lebo má blokoval, nemá to. No, já jsem do mě taky narazil, debil. Prostě. Já jdu na ten Hetzer. Jo, jasně, Emma přes... To... Cože, já mám hečko a neprostřelím ho? A on mě střelí skrz stěnu, jasně. Pochopitelně. Já on ti viděl trošku. Konečně. Svině mizerná. Co mě no blokuje? Pozor. No tak, já jsem chcel jít se skrýt, ale byla zabil. No, a já jsem... Pojď rychle na cap. Jedu. Aha, svině, umřel. Možná tady budou artiny, tak bacha, Zikir. Nesu artiny. A jo, oni už ho chcípali. No ani já ty neboli. Tak kde? Já jsem ho nestihl zamířit. Já jsem ho tinkal. A já jsem nestihl zamířit, sakra. Já jsem se všiml pozdě. To jsem ho tinkal. Mám jít na kap? Mám jít kapovat? No, choď kapovat. Macha, čihe. To zkusím dát já. Tiche, japonská chybka, tiche. Ještě... Já jsem mu schodil pásy. Taky já ho dám. Já jsem ho dal. Jo. Ty pičo, to bylo co? Akurát tam se zjaví ten 28 prst. A já prostě nevím to... Já jsem 28. Já jsem ji vůbec neviděl, já jsem si všiml, že jsi mě prostě zabil. Do té doby jsem ji prostě neviděl. A už ji zase nevidím, no to je pěkné. Já jdu se dát ten headster ještě. Tady to mě zajímá, jak skončí. Panzer 3, Zeky. To, co jsme nemohli střelit. Tak brzo umře. Kebyže idem tou druhou uličkou, tak tu Panzer 3 zastavím a ještě řík. Tak jeď po tý Panzer 3, ne? Ta tě nestřelí. No. Halo? Vole, střílej! Proč nestřílel tady debil? Veď, prečo? Čo mu šíbe? Tak, okay. Taky se jdeš ten Hetzer. 2008. Bacha. Ne, ten tam není. T28 se angažuje ještě. Je dobře zničili T28, Zekir. Ty vole, tak jeď, ne? To je koko, on prostě po něm nepojede. Jediný, který ještě nemá kill. Panzer 3 má posledních 41. A on ji prostě nedostane. To dostává rejzík. Ty vole, to je prostě koko. Bloody Moon, ty vole. A dobrý, už ji kapujeme tu jejich základnu. Ale je to 32. Vyhráli jsme Zekir. Glorik čarovný Rajik. Vyhráli jsme Zekir. A já jsem spokojený, já mám 2 killy, já jsem spokojený. Mám 1 kill. Nemáš? No mám, svého jsem zabil. Ale prostě... Ale já jsem mohl žít, onže... Ten Hetzer má dvakrát trafil za raz, prostě dvakrát doma vystřel, obral mi 200. No. No a keby má ten činu nepokoval, on to by... No, ten, já jsem do něj narazil prostě a obral jsem úplně, on mě neobral ani jeden koko, prostě jsem furt pletel v cestě. Když se furt pletel v cestě. Prostě debil.
No nic, asi tady na to počkám, už to mám 84, ten jejich kap základny. A pochybuju, že M5 a 1 Stuart má šanci proti T40. Je, už je tady. Píko. On pak přijel na tu základnu. Zničo! Ty vole, on to snad ještě... On to fakt vyresetoval. No konečně, on prostřelil. A? On ho zničil. Zekir. On ho fakt zničil. Ty vole. Já jdu sledovat ten headser. Snad konečně ho killne už. Střelil si pěl. Prostě. Ne, já už nebudu komentovat ani. Jeď! Počkej, proč mám 9 FPS? Já 9 FPS. Tyhle, co dělá? No, už ti odjel. Překvapivě. Zamíř! A on je za barákem teďka. Kovernátor umře. Ten má posledních 18 AP. You are. Nepovídej. Tyhle. Otoč se! Jestli ho zničí. Tyhle, pál. Konečně ho dostal Zekir. Konečně. Ty vole. Ne, prostě ten headset to byl totální kokot, ty vole. Já nevím, jestli to hrál poprvý nebo já nevím, ale prostě se nedal. To je poprvýkrát to určitě někdo, když měl štvorku. No ale vypadal tak. Když se na něho pozrím. No, Bloody Moon. Jestli chceš, napíšu ti to potom do chaty. Veď, já to vidím. Je tak. A mě neodpovídá vodko, pěkně. To 9, já si jedal jsem bytík. Vážně? Tady štvorky. Ty vole. To chtěl vidět. A jaký má průměrný poškození za bitvu? Zekir. 89. No, vypadalo to tak. Ježišmarja, já mám 0 FPS. Ale něco mi hraje, takže to možná bude dobrý. Vyhráli jsme teda 369 expu. A co jsem? Jo, to jsem vlastně vyřadil ten pás, jasně. Už si zase můžu koupit vysílačku, ale já nechci nějakou přiblblou vysílačku. To je zbytočné úplně. Já chci ovíčko. No. Já jsem udělal... Dobrý, konečně. Tak lidi, jsme zpátky, mám se za neočekávaný kát, bohužel. Nějak mě to nechce poslouchat. A taky, kolik jsi to říkal? Ještě 67 bytí. A co? 4000 bytěk. Dobře, ty. Tak či já zase obnovuju stopky a máme natočeno třeba 30 minut, tak já nevím, dáme ještě něco. Tento účet už má. Vesetého prvého. Marce. Předušil se to, že jsem neslyšel rok. 2014. Jo. No, jak si to zjistím? Já jsem začal. Ty jsi... No? Máš... Dole úplně. Máš 3. mája. A to chci vidět. Je tady založen 3. května 2015, poslední bitva teďka v 17.14. Průměrný poškození za bitvu 108. Ještě 23 bitěk a máš 400. Já vidím to. Tak jo. Je mě. Tak má to 34 minut, tak neukončíme to už toho video. Tak víš čo? No, nevím. Jdeme ještě chvíli. A. Založím můj vid. Tak jo. Počkej, proč jsi odpustil chatu? No to musím vytvořit. Zase jsem ti nerozuměl nic slova. No bo to musím vytvořit, ne? Já už za chvíli pozvem. OK, čekám. Tak. Akceptovat. Já pozvat. Je tohle to výcviková mapa, OK. Počkej, chceš město?
Alebo chceš niečo otvorené? Rozumiel som ani slovo. Ten T-speak je tak v tom mape. Chceš mesto alebo niečo iné? Nejakú otvorenejšiu mapu? Klidne mesto, nech. Hej. Čo... Toto sme určite mali, hejže? Korovka. Tak to spúst. Uvidíme. A toto sme určite nemali. Ne. Posvátný údolí, ne. A dáme boj, hej? Ne. No. Ja to na tú mapu ani neznám, tak nejdřív to projedeme, ne, tú mapu. Tak to by sme boli dlho. Tak nejaký základ aspoň. Aký základ? To podrie na mňa mapu, uvidíš. Tak, a kde si dáme ten ostras? Dáme boj, takže nebudeme hovoriť, aj sa za kempy budeš robiť čo chceš. No dobře, tak můžeme vejít oba za kempení 3 čtvrtě hodiny a nic jako. Ani se nemusíme vidět. Já kempit nebudem. No, načítaj se, co se děláš. Tak nějak pomalu načítá, ještě mám do cache 12 FPS, 9. Jo, jsem načítaný dávno. Jo, a ještě ne. Taro, já jsem ve čtvrtině. A? Počkej, už možná. Dej pokoj. Držuj. Tak už no, konečně. Konečně. Takže počkej, tak, že... Tak, zapadli na minimapu a vyber no. Si město. No tak, choď někde. OK. A nekapujeme, OK? Zekir. Dobré. Co? Neviem koľko... Dobre, nekapujeme. No a neviem koľko máme, no toto... 15 som tam nastavil. No. A keď sa nebudeme vedeli nájsť, tak posledné 5 minút to bude do konca, tak povieme sektor. OK. Náhodou. Ja ťa trošku nechám, ja ťa budem tak troliť. Ne. Ne, nezabijem, lebo to je bolo ľahké. Ja budem troliť. Teda mám 400 ping. Ja mám 60. Pojdeme tu. Ideme tu. Ja pojdu tam. Máme nejaké hradby. Tady si. Pero. Ja si uvolím naši prostě. Tak, ja sa skriem tu. Tu ďalšie steny. Hej, ja mám 200 ping. Ja 300 padne. Počkej. Tak, ja rýchlo, ja raz na teho zdrhnem. Aha, on ma uvidí. Ne, asi. Ja prejdem tu. Tak. To rýchlo prejdem. Prejdem tu. Teraz tu prejdem tak. Vyštvinia. Tom. Rýchlo. Ktorého sa niekde tam už pohá. Ja už prídem tu, som pri jeho základni. O, tam je Goro. Ešte vidím. Ma. A kde sem sa mňa sekáš? Je teba. Ešte si mňa teleportuješ, ak mám ten ping 200. Ja mám teraz 100 pade, jej. To. Tak prídeme tu. Prídeme takto. Počkej. A tam uvidíme Gora za chvíľu. Počkej, však ja už... Aha, tam je Goro. Piča, abych neho devítě trefil. Goro. To je má piča. No však, počkej. Tak. Tak to zkusíme vyjet. Tak to je Goro. Goro. No podnové. To prčic, ne! Já jsem se zasekl. Sakra. Tak, o Goro se jdeš pohát. Tak si počkáme a naměříme. Tam kde? Já tam nevohnu. To si... Pohodně trafil. Trafili jsme se. Tak. Tak, nekýr. To 72.
Tak teraz to strelíme vedľa neho, aby dal taký veľký damage. Ale dobra. Je ty tak, hej? To si ďalej srandu, že ti zostali 3. Ne, ja nic nevidím. Teraz ma zabiješ. Asi tak. Som mŕtvý. Ne, ty bo... Tak nie, lebo... Tak Goro ma nechal žiť, neviem prečo. Čiže si mi to seká. Tak. Tak. Ja zdrhám. Ale ja som ťa ani nevidel. A to som si predsadil. To som si predsadil, kámo. A to som ani nečakal, že ťa trefím. Ani som nečakal, že ťa trefím. A vieš, kde si ma trafil? Úplne dozadu. Úplne dozadu. Na zadné koliečko. Modul poškozen. Palivová pás a vyřazeno pás. A 220. Plus 3 u 3. Teraz sa dáme mapu, kde budem mať väčšiu šancu Goro. Je tuto. Okej. Tak. To mal vyhrať ja, ale ja som ťa nechal trošku. Lebo na 3 strely by som ťa dal. A jednu som za teba, jednu som ťa trafil. Ja už som nevystrelil. Chcel trošku nechať. Začítaj sa už do tej hry. Rád bych. Máš asi nekvalitní net, proto mi to nechce načísť. Hej, to nie je na mne. Je na tvojom čarovnom internete. No jasne, ty to založíš, ty to hostuješ, ale je to na mne, viď? To ja nehostujem, to hostuje Wargaming. Toto nie je Minecraft. No, takže, kde pôjde Goro? By ma zaujímalo. No, to byste vedel, co? To je ale výhoda pre mňa. To je ale výhoda pre mňa, lebo on je pomalý. No ty si pomalý, ja som rýchly, takže ja sa rýchlo medzi tými uličkami budem presúvať. Videl si to, alebo počul? Ne. Niekde stretnem, no tak... Nebude dobre, lebo ty máš 430 HP, on do 120. Po nevýhode. Teraz sa... Ja neprezradím sa. Aký? Je Goro. A tu je! Aj Goro. Tady je, že tu je. No tu je. Jede po mňa. Čo to je? Ja sa trošku presuniem. Čo to bolo za takové divné dunenie? Neviem. Tak. Prejdem tuto. A tady to už tady někdy ti bude poslední, protože už mám na aktuálně teďka nahráno 44 minut zase. To nešlo fakt po mně, já jsem úplně jde už. Běhnem před nosem. Tam je Goro. Tady je Zekir. Vedle, vedle. Kousek, škoda nebyť toho pitomního baráku. Hečka na mňa, hej. Ne. Tak ja idem preč zase.
A roky. To je takový to divný důvění. Kora! Kuk. Kdo vystřelil? 102. Zase vystřelil. Zase využít. Zase vystřelil. Oh. A Goro horí. Horí. A horí. A dohoril. A taky jsem tě to několikrát poškodil. No asi mi zase kovežu. Ale já jsem si ho opravil. Vyřazený běž a poškozený pás. Okay. Já tě by urobil. Motor bez na zmunici. Motor pojová nádrž. Torbet na zmunici, takže dobré. Dekir, končíme to? No. Končíme to? Ano. Tak jo. Tak jo, jak mi to teda pranešek ukončíme, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapadete ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme a zase někdy, ahoj. Čus.